Kontroverze kolem alternativy 3 Alternativa 3 je trumfová karta ve spikleneckém pokru. Plánuje údajně útěk speciální elity schopné přežít ze zanikající země a její usídlení někde jinde, v daném případě na Marsu, na Měsíci, eventuálně ve vesmírných koloniích, a to ve společnosti pánů a otroků. Přitom otroci mají být unášeni ve skupinách, takzvaných hromadných zásilkách. Dokud nebude etablována nová civilizace, mají přicházet pouze jako otroci na práci na určitý čas. S vymitými mozky a stínidlovými vzpomínkami pak budou odváženi zpět. Zde si můžeme vzpomenout na jich zmíněné únosy. Navíc bude najímán potřebný vědecký personál, povinně zachovávající mlčení, který zmizí ze země a zanechá krycí případně vůbec žádné adresy. Jde vlastně o odliv mozků, Brand drain. Než se země stane s konečnou platností rezervním peklem, o jehož vybudování lidstvo horlivě usiluje, odejdou ti to samozvaní vyvolení do Nového ráje udržovaného při životě vyspělou technikou a včelami dělnicemi bez vlastní vůle. Teď se vynožuje pouze jediná otázka. Jak to, že o tom vlastně víme? Podle interpretace zastánců teorie spiknutí vše vyšlo najevo takto. 20. června 1977 vysílal konzervativní anglický televizní program Science Report stanici Scraptor TV dokumentární film od slavného Chrise Clemence s titulem Alternativa 3. V něm se objevují výše popsané hororové vize. Dokument začíná scénou světové katastrofy, kdy komentátor Tim Brighton vyslovuje nejprve úvodní větu. Ekologická rovnováha na naší zemi je mnohem křehčí, než jsme si mysleli. Stěžejním bodem a nejatraktivnějším místem televizního dokumentu a později vydané knihy je údajně zaretušovaný, zakódovaný a konečně dekódovaný videosnímek tajného přistání NASA na Marsu již 22. května 1962, doprovázeného výkřikem: Hurá, jsme na Marsu a máme vzduch. K tomu přistupuje ještě sporný dialog mezi domácí řídící stanicí a kosmonautem Neil Armstrongem při slavném přistání Apollo 11 na měsíci. O něm se veřejnost dozvídá z výpovědi pracovníka NASA Otto Bindera, uvedené ve jmenované knize. Binder hovoří o části dialogu mezi řídící stanicí mise a kosmonautem, který vystoupil na půdu měsíce. Dialog byl sice z oficiálních záznamů odstraněn, ale radioadmatéři ho přesto částečně zachytili. Inkriminovaná část rozhovoru se měla odehrát, když se Neil Armstrong a Edwin Bus Aldrin pohybovali v určité vzdálenosti od modulu na povrchu měsíce. Podle Bindera vzal Armstrong Aldrina za paži a zvolal. Co to bylo? Co to k čertu bylo? To je všechno, co chci vědět. Potom měl následovat dialog mezi Zemí a Měsícem, který zde uvádím v podobě doplněné z jiných pramenů, to jest, není celý obsažen v knize Alternativa 3. Řídící stanice. Co je to? Rušivé zvuky. Řídící stanice volá Apollo 11. Apollo 11. Ty děti jsou obrovské, pane, enormní. Můj bože, nevěřili byste tomu. Našli jsme návštěvníky, jsou na měsíci, pozorují nás. Musí tady být už dlouho, aspoň podle zařízení. Řeknu vám, tady venku jsou jiná kosmická vozidla, seřazená u vzdálenějšího okraje kráteru. V této souvislosti však není řeč o mimozemšťanech, Daleko spíš se hovoří o kosmických vozidlech nebo lunárních zařízeních vlastní země, Spojených států a nebo Sovětského svazu, jako předních strážích elitních kolonistů Alternativy 3 na Měsíci a Marsu. Na scénu vstupují zachránci. Autoři, jako například Jonathan Vankin, o celé věci pochybují. Americký autor Jim Cade věnoval odhalení Alternativy 3 celou knihu. Tady je stručný přehled jeho rešerší. Dokument Alternativa 3 mínila anglická televizní stanice Anglia TV jako aprílový žertí roku 1977. Proto ho uvedla v seriálu dokumentu Science Report. Problémy v redakci programu však způsobily, že byl dokument vysílán až 20. června, takže se aprílový vtípek nepodařil. Autory byli David Ambrose a Christopher Miles, který měl zároveň i režii. Anglia TV údajně na program upozornila v tisku takto. Tým žurnalistů zkoumá vedle jiných témat také sucho z roku 1976, změny v globální atmosféře, jakož i statisticky prokázaný alarmující vzrůst počtu zmizelých osob. Jeden vědec Cambridge a jeden bývalý astronaut žijící po nervovém zhroucení v utajení patří ke stěžejním momentům dokumentu, který nakonec na základě rešerší dochází k podivným odhalením o budoucnosti života na Zemi i jinde ve sluneční soustavě. Téma pořadu může možná vypadat zvláštně, ale je vědecky možné. Otázka zní, do jaké míry odráží pravdu. Po skončení televizního dokumentu bylo v titulcích na nápadné místě uvedeno původně plánované datum vysílání první duben. Veřejná reakce byla nečekaná. Více než 10 tisíc diváků telefonovalo po zhlédnutí pořadu do televize. Noviny se k němu rovněž vyslovovaly, i když převážně kriticky. Christopher Miles prý tenkrát prohlásil. Nevěřím, že bychom byli jednali nezodpovědně. Sice jsme film natočili jako dokument, ale na konci byla uvedena jména všech herců. Dokument, prezentovaný původně jako smyšlený příběh, se v roce 1978 objevil v knižní podobě s odkazem na film stanice Anglia TV, ale tentokrát jako literatura faktu. V zájmu vyšší věrohodnosti byly zmíněny i další skutečnosti, jako známé zmrzačení dobytka, spontánní sebeupálení, programy na ovládání vědomí MK, či nervové zhroucení, jež utrpěli někteří astronauti. Psychickým zhroucením měl být snad také vysvětlen alkoholismus světka a bývalého astronauta Boba Grodena. Na podepření uvedených fakt tu byla řeč i o profesory z Princetonské univerzity Gerardu O'Neillovi a jeho koncepci vesmírných měst nazvané Island 3. O ní hovoří jedna z kopií materiálu, jež sice nemají název a jejíž původ není znám, ale veřejnosti jsou však rozšiřovány jako důkaz spiknutí. Zde je třeba se zmínit ještě o jednom tajném informátorovi a někdejším spolupracovníku Alternativy 3, který se původně projektu nadšeně účastnil. Vzhledem k nutným příšernostem se však obrátil proti němu a z projektu vystoupil. Ten údajně tři dny po televizním vysílání informoval o spiknutí televizního reportéra Kolina Bensona, jenž pak z větší části prováděl rešerše pro knihu. Tento spolupracovník, jehož chceme z důvodu bezpečnosti pojmenovat pouze Trojan, přispěl i dalšími detaily. Z valné části šlo o záznamy z jednání politického výboru Alternativy 3, konaných ve Washingtonu, Moskvě, Ženevě ale i v exotickém prostředí, například v ponorce pod arktickým ledem, přičemž v záznamech nejsou uvedena žádná jména, ale jen čísla řečníků. Jde o výše uvedené kopie materiálu. Benson šokován navrhl, aby Scrap 3 TV uvedla rozšířený pořad Alternativa 3 – což se však nerealizovalo vzhledem k tlaku na televizní stanici, který vedl až k oficiálnímu dementy a k výpovědi, že dokument je falzifikací. V neposlední řadě však vystoupil vědec, nazývaný nejprve ten starý muž, později pak, když byl vyautován, doktor Karl Gerstein. Vědec, který vysvětluje nejrůznější blížící se katastrofy, a v jistém smyslu byl zřejmě i kamenem úrazu pro Alternativu 3. Jim Kate vyvozuje ve své podrobné knize Kausk Alternativě 3 tento zničující závěr. Televizní dokument i kniha jsou bezobsažné. Podle jeho názoru se od první minuty případně od první stránky knihy argumentuje spletí reálných skutečností, hlavně katastrof, které nemají s alternativou 3 nic společného. Tvrzení jsou dokumentována důkazy, v úvozovkách důkazy, interview, kopie záznamů z jednání, dokumenty, citáty vědců, výpovědi nejmenovaných svědků a tak dále, které žádnými důkazy nejsou. Kate se zmiňuje i o nedatované korespondenci spoluautora Leslie Watkinse s jedním americkým rešeršérem. Ten Watkinse kontaktoval po tom, co ho jeden redaktor z Penguin Books údajně informoval, že kniha Alternativa 3 je fikce založená na skutečnostech. Watkins mu prý odpověděl takto – Zástupce Penguin Books vám dal korektní popis Alternativy 3. Kniha se zakládá na faktech, sloužících jako odrazový můstek pro hluboké proniknutí do fikce. K vašim otázkám mohu říci toto. Za prvé, neexistuje astronaut jménem Grodin. Za druhé, neexistuje žádný skryptý TV a také reporter Benson je vymyšlený. Neexistuje žádný doktor Gernstein. Za čtvrté, ano, jistý dokument televizní stanice Anglia TV v červnu 1977 vysílala a to v celé britské síti. Jmenoval se Alternativa 3, napsal ho David Ambrose a vyrobil ho Christopher Miles. Jehož jméno je ze smluvních důvodů uvedeno na obálce knihy. Originální televizní verze, kterou jsem pro knihu hodně rozšířil, byla původně míněna jako žert pro první duben. Kvůli problémů se zařazením do programu se vysílání spozdilo. Televizní program způsobil u veřejnosti takové pozdvižení proto, že ho diváci odmítli přijmout jako fikci. Původně jsem vycházel z toho, že základní premisa je tak nesmyslná, a to zvláště způsob, Jakým jsme ji chtěli prezentovat v knize, že ji nikdo nebude považovat za pravdivou historku. Hned po vydání knihy jsem ale pochopil, že se naprosto mířím. Skutečně mě obrovské množství dopisů ze všech koutů světa, mnohé z nich z pera mimořádně inteligentních osobností v předních pozicích, přesvědčily. Že jsem čirou náhodou narazil na úzkostlivě utajované pravdy. Důkazy, které mi mnozí z těchto pisatelů dodali, mě inspirovaly k napsání seriózního a zcela reálného pokračování knihy. Bohužel se krabice, v níž byla větší část jmenované korespondence, spolu s dalšími předměty, záhadně ztratila. Když jsem se o čtyři roky později přestěhoval z Londýna do Sydney, až jsem se konečně usadil na Novém Zélandu. Mám důvod předpokládat, že můj telefon byl po určitou dobu po vydání knihy Alternativa 3 odposloucháván. Známí, kteří mají v těchto věcech zkušenosti, mi vysvětlili, že určité tajné služby jsou přesvědčeni, že toho vím příliš mnoho. Suma sumárum je tedy kniha skutečně románem zakládajícím se na faktech. Zatím jsem však dospěl k názoru, že jsem se neúmyslně hodně přiblížil k tajné pravdě. Patová situace. Lze dokonce slyšet domněnku, mezi jinými ji vyslovil také Jim Kate, že celá Alternativa 3 je vědomá dezinformace, aby se toto více než ošemetné téma od základu zdiskreditovalo. Strategie Kterou někteří tuší i za znevažováním existence UFO. Jim Kate poukazuje v této souvislosti na zákulisí některých aktérů, účastnících se představení Alternativy 3. Zvláštní pozornost věnuje dialogu mezi řídící stanicí a Armstrongem, který rádi citují ufologové. Původně o něm neměl valné mínění protože se zakládal jenom na výpovědi Otto Bindera, používajícího společně s bratrem Edwardem ve science fiction dobře známý autorský pseudonym Eando Binder. Vzhledem k informacích z jiné strany, mezi jinými, tu byl také názor slavného ufologa Timonty Guda a informací z příslušných kongresů začal Kate uvažovat o věci jinak. Zvláště ho ovlivnila výpověď jmenovitě mu neznámého profesora. Ten tvrdí, že si vzpomíná na rozhovor s Neilem Armstrongem během jednoho sympózia NASA, který probíhal asi takto. Profesor, co se skutečně stalo tam vedle Apollo 11? Armstrong, bylo to neuvěřitelné. Přirozeně jsme vždycky věděli, že ta možnost existuje. Skutečnost je, že jsme předtím byli dokonce varováni. Nikdy nebylo pochyb o možnosti vesmírné stanice nebo města na měsíci. Profesor, co míníte tím, že jste byli předtím varováni? Armstrong, nemohu uvést žádné podrobnosti pouze tolik, že jejich lodi mají nad našimi obrovskou převahu a to jak velikostí, tak technologií. Člověče, ty byly obrovské a hrozivé. Profesor, ale NASA provedla po Apollo 11 i další mise. Armstrong, přirozeně, NASA měla v té době přesnou koncepci a nemohla si dovolit na Zemi žádnou paniku. Nescela neočekávaně Armstrong v rozhovoru s Timonty Goodem existenci cizích objektů na měsíci dementoval. Pro tento rozhovor mezi měsícem a zemí nebyly žádné důkazy, kromě Binderových slov a jejich potvrzení z úst Morice šeteléna, bývalého šéfa NASA pro komunikaci a designéra vesmírné lodi Apollo, který se v tomto smyslu vyslovil v jednom interview v roce 1979. Šetelen zastává přesvědčení, že máme co do činění s velice rozsáhlou a komplexní kampaní na utajení UFO s kosmickou aférou Watergate. Zdá se však, že se mezi tím objevily další detaily. V lednu 1997 vysílala tesinská televize TSI program italsky hovořícího Švýcarska Skvělý čtyřdílný dokument z produkce renomovaného tesinského televizního žurnalisti Gida Ferrariho. Na tento pořad navazoval přímý přenos diskuze ze studia TSI, již se účastnili příslušní vědci, mezi nimi také doktor Dino Dini z Itálie, dlouholetý spolupracovník NASA. Byl pozván kvůli svému skeptickému postoji. Ke konci diskuze přehrála televize nesestříhaný filmový snímek přistání Apollo 11. Je vidět, jak Neil Armstrong vstupuje na měsíc a je slyšet něco neuvěřitelného. V překladu zaznělo asi toto. Armstrong, který právě vystoupil. Co je to? Máte proto nějaké vysvětlení? Domovská stanice Houston. Máme. Nezrušujte se, Držte se programu. Armstrong. Člověče, to je tedy něco. Je to fantastické. Nikdy byste si to neuměli představit. Domovská stanice Houston. Roger. Víme o tom. Jděte jiným směrem. Vraťte se jiným směrem. Armstrong. Dobře. Je to něco opravdu fantastického. O oh, bože, co to je? Co to je? Domovská stanice Houston Změňte frekvenci, jděte na tango, tango Armstrong Je tady nějaký druh života, teď Domovská stanice Houston Roger, komunikace, bravo tango, bravo tango, mluvte na Jezebel Jezebel Armstrong Ale to je neuvěřitelné. Potom byla frekvence zřejmě změněna. Když byl vysílán tento rozhovor, zeptal se moderátor přímo doktora Dinyho: Pane Diny, vy jste pracoval ve spravodajských službách NASA. Ptám se vás: Proč NASA odstranila to, co bylo řečeno z oficiální verze, která obešla svět? Proč to bylo vymazáno? Ke všeobecnému údivu. Se doktor Deany neutekl k obvyklým výmluvám, ani všechno nepopřel, ale odpověděl. Bylo to vymazáno, protože film obsahoval příliš mnoho věcí patřících k slavné Blue Book, která měla být publikována, ale nakonec z toho sešlo. To, co viděl Armstrong, bylo reálné, protože všude tam, kde zavládne zmatek, ve válce v Perském zálivu, v poslední válce, prostě všude, kde vypukne chaos, se objevují tyto létající kotouče. Pocházejí ze stanic ležících v blízkosti země. Bylo to tedy správné a my jsme to museli udělat. Moderátor: Myslíte, že jste to museli vymazat? Doktor Dýny: Ano, myslím vymazat. Moderátor. Co bylo řečeno, to jste přece slyšel. Co viděl Armstrong? Co to bylo? Viděl objekty, které je následovaly. kosmické lodi, které sledovali Apollo. Moderátor, i živé bytosti? Doktor Diny? Ano, také živé bytosti. Lodi Apollo sledovali jiné kosmické lodi. To je skutečnost, která byla dosvědčena různými expedicemi. Na otázku moderátora, zda byli na měsíci také mimozemšťané, doktor Dini odpověděl. Ano, na měsíci byly také živé bytosti. Pocházejí ze základen, které leží hodně blízko zemi. Zatím vznikly o nahraném filmu pochybnosti a film se posunul k hranicím scénáře Alternativy 3. Takže přece zase jenom strašák. Jsme teď venku ze hry, Můžeme na ten nejhrozivější scénář zapomenout? Okamžik. I když budeme vycházet z rešerší dokazujících, že alternativa 3 je fáma, a i když se to naprosto nesporně prokáže, není důvod k vydechnutí. Neboť, a teď přichází ono problematické místo, je to v podstatě zcela jedno. Možná, že alternativa 3 je pouhý vtip, její pozadí však nikoli. Tím se kruh uzavírá. Jsme zase u úvahy Leslího Vodkince, že fikce by možná náhodou mohla kolidovat se skrytou pravdou. O jmenovaných třech alternativách bylo publikováno dost a dost nesmyslů. Přesto by se nemělo nad vším a priori mávnout rukou. To či ono totiž začalo připomínat pohyblivé části kulis na jednotlivých alternativ, zvláště té třetí, a to od tajných programů na změnu společnosti až k implantaci umělých vzpomínek. Mnozí se proto domnívají, že něco srovnatelného s alternativou 3 by mohlo existovat. Důvody pro tuto domněnku existovaly již před 20 lety. A dnes jsou mnohem více opodstatněné než tenkrát. Vzhledem k urychlení negativního vývoje na Zemi se ti, kdo ztratili už téměř všechny iluze, domnívají, že paralelně s pravou alternativou 3 probíhají programy na apatizování a otravu mas, na vytváření krizí a rozšiřování vrstev lidí odkázaných na sociální podporu, případně i jiné programy. Snažící se zredukovat počet zdatných občanů, představujících překážku pro čísi plány. Lidově řečeno, jde o vymývání mozků schopným občanům, o AIDS, anebo ještě něco horšího pro ty ostatní. Směrnice na vyhlazení obyvatelstva. Nejenom cynikové a vizionáři předpovídající konec světa rezignovaně připouštějí, že pouze novodobý mor může zabránit zániku lidstva z důvodu vlastního přemnožení. Skeptici dodávají: A už je tady. Pomyslíme-li na každodenních 6 až 7 tisíc nových nositelů viru HIV, můžeme ztrátu imunity AIDS skutečně označit za mor 20. století. Vyjdeme teď ze známých fakt a podívejme se, jaké úvahy se těmto pesimistům honí hlavou. Jako šité na míru se mnohým zdají subtypy B a E viru HIV, z nich subtyp B se vyskytuje primárně na západě a přenáší se známým způsobem krví a jinými tělesnými tekutinami, zatímco subtyp E, který sužuje třetí svět a Azii, se přenáší sliznicí a je údajně 500 krát nakažlivější než verze rozšířená v civilizovaném světě. Takže zase jednou AIDS jako ultima ratio. V knize Zázračné skutečnosti se zmiňují o důvodech, které v jednom odborníkovi zbudili pochybnosti o oficiální verzi původu AIDS. Ta tvrdí, že se náhledal do pohybu 3 miliardy let starý retrovirus. K diskuzi je zde předložena i kontroverzní protiteorie tohoto odborníka. Jakoby se chtěl jeho názor potvrdit, vynořil se 30 let starý případ AIDS, kdy šlo o virus HIV identický s kmenem který se začal šířit až v 80. letech. Hrubé porušení nejvyššího zákona prověry mutuj se každý den. Stručně řečeno existuje domněnka, že virus HIV je výtvorem amerických laboratoří. Američtí rešeršéři tvrdí, že objevili něco neuvěřitelného. Podle záznamů výboru amerického kongresu pro příděly financí Prý požadovali zástupci oddělení pro biologickou válku na americké ministerstvu obrany v roce 1969 10 milionů dolarů na výrobu organismů, které selektivně narušují imunitní systém. V záznamech jsou údajně formulace jako například tato. Během příštích pěti až deseti let bude pravděpodobně možné vyrobit nový typ nakažlivého mikroorganismu, který se v určitých důležitých aspektech liší od každého známého původce nemocí. Tím nejvýznamnějším je skutečnost, že možná bude odolný proti imunizačním a terapeutickým procesům, které nám pomáhají uchránit se alespoň relativně před nemocemi. Požadované finance prý byly schváleny, aby tak nevznikla žádná biologická mezera v porovnání se sovětským svazem, který se snad také snaží o něco podobného. V citovaném článku Nemoci podle návrhu AIDS jako biologická a psychologická zbraň konstatuje autor Wave Forest, že epidemie AIDS vypukla ve třech amerických městech v organizovaných homosexuálních společenstvích. Teprve potom byla hlášena z jiných oblastí světa. Proto je podle jeho názoru z epidemiologického hlediska nemožné, aby oblastmi, odkud se začal tento mor šířit do Ameriky, byly Haiti a Afrika, jak tvrdí oficiální verze. Praktický lékař dr. Robert Stryker z Los Angeles je jedním z nejvášnivějších zastánců teze umělého viru HIV, který vede k selhání imunitního systému a AIDS. Jméno doktora Starkera se objevuje hned v několika pramenech. On sám byl konfrontován s problematikou AIDS náhodou. V roce 1983 začal spolu se svým bratrem Tedem, advokátem, Pracovat na plánu hromadné statistiky pojištění pro jednu velkou jihokalifornskou banku. Protože v té době neměl nikdo tušení, jakým nákladovým faktorem se stane AIDS, věnovali doktor Stecker i jeho bratr tomuto novému moru lidstva zvláštní pozornost. Při svých analýzách došli k závěru, že u této nemoci něco nehraje. Podle jejich názoru nemá tento fenomén původ v africkém pralese nebo ve viru opic. V jedné přednášce se doktor Šterky vyjádřil v tom smyslu, že epidemie mohla začít tak, že opice kousla nějakého domorodce a mžiku se v Africe objevilo 100 000 případů AIDS. Lidé a opice spolu až do té doby žili po tisíciletí a žádná infekce se mezi nimi nerozšířila. Přednášející poukázal na to, že geny viru HIV se nevyskytují ani v těle opic, ani u člověka. Pokud by se smíchal genetický materiál ze šimpanzů, goril a jiných opic s genem Homo sapiens sapiens, nebylo by možné vyprodukovat virus HIV. Možné by to ale bylo s pomocí retrovirů ovcí a hovězího dobytka. Retro znamená přítomnost enzymu s označením reverse transcriptase. Dává viru možnost, aby, když už jednou pronikne do buňky, v této buňce přepsal genetický materiál, což vede k produkci nových virů. Po menší korekci nebo troše kombinování může virus překonat bariéry mezi druhy, to je třeba mezi člověkem a hovězím dobytkem. Podle názoru odborníků by to představovalo ideální biologickou zbraň, která by se dala zamířit na přesný cíl, to jest na určité skupiny či typy lidí. Doktor Štrejker v přednášce také kritizoval střediska pro kontrolu nemocí CDC v Atlantě ve státě Georgia, jež jsou pověřena bojem proti AIDS. Jsou to právě tato zařízení, která pod dřívějším názvem Úřad pro péči o zdraví americké veřejnosti po desítky let prováděla pokusy na lidech, za něž by podle Štréka měla být pranířována v oficiální lékařské literatuře. Doktor Štréker vyzval posluchače, aby stejně jako on a jeho spolupracovníci provedli vyšetřování po lékařské linii, tedy aby proskoumali všechny vědecké články které v poslední době k tomuto tématu vyšly. Když sám hledal podklady pro virus hovězího dobytka Vysna, získal materiály o viru Krav, který měl přesně tutéž formu jako virus HIV, přesně tutéž molekulovou hmotnost, do jisté míry přesně tutéž genetickou strukturu a přesně tutéž závislost na hořčíku, což se u této kategorie původců nemocí vyskytuje relativně zřídka kdy. Navíc měl tento virus i téměř stejnou schopnost jako HIV selektivně ničit buňky T imunitního systému. Přesto přeze všechno prý takový virus vůbec neexistuje. Podle doktora Štejka, boha pustá Podle tohoto viru lze dokonce určit, kdy a jak vznikl. Respektive byl vyroben AIDS. Tvrdí, že infekce HIV v Africe, která podle jeho názoru povede k velkoplošnému vyhlazení obyvatelstva, první příznaky jsou už teď nepřehlédnutelné. Nemohla vzniknout v jednom bodě, ale že byla formou hromadného očkování mezi obyvatele doslova zanesena. V přednášce, kterou provedl 25. května 1990 v Santa Barbaře v Kalifornii, poukázal na titulní článek v London Times z 11. května 1987. Ten se jmenoval Očkování proti neštovicím způsobilo AIDS. A poukazoval na to, že právě v těchto oblastech, které jsou nejvíce sužovány virem AIDS, Provedla Světová organizace pro zdraví VHO v 70. letech hromadné očkování proti neštovicím. Ve Spojených státech se AIDS vyskytoval zpočátku u zcela specifické skupiny obyvatelstva, konkrétně u bílých homosexuálů mužského pohlaví ve věku od 20 do 40 let, kteří žili ve zcela určitých městech New York, San Francisco, Los Angeles, Chicago a St. Louis. V roce 1978 se objevil v New Yorku v roce 1980 v San Francisku. Podle autora článku jde o oblasti, v nich zároveň probíhala studie zaměřená na očkování proti hepatitidě B. V roce 1978. Bylo v New Yorku očkováno přes tisíc homosexuálů. O dva měsíce později přišla první oficiální diagnóza případu AIDS. V roce 1981 onemocnělo AIDS 25 až 50 očkovaných homosexuálů. V roce 1984 jich bylo přes 60 Další čísla o podílu nemocných na původní očkovací studii nejsou podle článku dostupná. Pokud AIDS přichází z Haiti, tuto otázku si mnozí kladou, jak to, že zůstali ušetření homosexuálové z rovněž malých komunit v New Orleans, Miami nebo Houstonu, kteří cestovali na Haiti stejně jako homosexuálové z New Yorku nebo San Francisca? Doktor Šteker i jiní odborníci nemají o oficiální verzi, že AIDS zanesl do Ameriky jeden Stewart válné mínění. Především by se musela nemoc nejprve objevit ve městech, přes něž tato letecká linka vedla, to jest, kde přistálo inkriminované letadlo. To se podle doktora Šteckera nestalo. Odborníci vyjadřují pochybnosti také v tom smyslu, že by Steward vyvíjel sexuální aktivitu výhradně ve městech, která jsou od spojených států několik tisíc mil vzdálená. Ještě důležitější připadá doktoru Štrekerovi skutečnost, že na činnosti tohoto Stewarda dohlíželo údajně středisko pro kontrolu nemocí CDC. Tak se totiž nabízí otázka, proč federální úřad zodpovědný za to, aby nedocházelo k šíření nemoci, Nechá beze všeho létat po světě osobu, o níž se věděl, že je nositelem smrtelně nebezpečného nakažlivého viru. Svůj výklad korunoval doktor Strejker upozorněním na práce Roalda Raymonda Rifeho v oblasti elektromagnetického lékařství. Podle Rifeho teorie, k níž se připojuje i doktor Strejker, mohou být totiž viry a bakterie zničeny jen půlzním elektromagnetickým zářením. Z toho vyplývá, že proti HIV a podobným virům nelze bojovat léky, ale pravděpodobně jen nějakým tajným prostředkem. Ideálnější filtr pro selekci lidstva si lze těžko představit. Podobné věci se podle rešeršérů typu doktora Štejka odehrávají ve většině průmyslových národů světa. V zájmu korektnosti je třeba uvést, že přednášející předkládá de facto strategie hromadného ničení, včetně vědomého odchýlení radioaktivního záření z jaderných elektráren, aby se tak dalo vyvolat onemocnění rakovinou. Doktor Šteker se odvolává na pokusy na nic netušícím obyvatelstvu, o níž v této knize již byla řeč, a to i na hrozivé programy na změnu vědomí MK. Nesmíme zapomenout uvést i tu skutečnost, že od té doby, co začal šířit své teorie, byl doktor Šteker obvinován z činnosti sovětského agenta pro dezinformaci a že ho pronásledovaly zvláštní rány osudu. Jeho bratr Ted byl 11. srpna 1988 nalezen mrtvý ve svém bytě ve Springfieldu ve státě Missouri. Sebevražda 22. Dva a dvacítkou, půškou malého kalibru. V noci před sebevraždou Ted ještě v nejlepší pohodě vyprávěl bratrovi o nejnovějším vývoji, který mu dal zase naději září téhož roku spáchal jeden poslanec kongresu sebevraždu heroinem a kokainem. Patřil k těm málo politikům, kteří podporovali tezi doktora Štejka a veřejně se k ní hlásili. Ať už si o tom budeme myslet cokoliv, jedno je jasné. AIDS je nový mor, zesílený průvodními nemocemi, AAS, asociovaný syndrom AIDS. Z odhadů odborníků člověku běháme a po zádech. Studie počítající s obvyklým multiplikátorem 200 pro každý zřejmý případ onemocnění se v Africe dostávají na celkový počet asi 300 milionů infikovaných a ve Spojených státech na téměř 10 milionů. AIDS zasáhl Afriku již v té míře, že družicové snímky ukazují, jak v pásmu AIDS Znovu začíná růst tropický les. Jeden zástupce tzv. sídelního hradu Aids v Ugandě údajně řekl, v podstatě byl odepsaný každý, komu je víc než 16 let. Pozornost má být soustředěna na vzdělávání mladších lidí v naději, že jich zbude dost, aby zemi udrželi jakž tak při životě. Apokalyptikové ad absurdum považují dokonce i hororový scénář AIDS za pouhou předehru. Sázejí na AIDS na kvadrát. Sprintéři smrti V roce 1995 vypukla celosvětová panika. Na celé týdny zavládla atmosféra konce světa. Zdálo se, že virus virů, ebola, je opět tady a nezadržitelně se šíří dál a dál. Zatím se vyskytoval pouze v Africe, ale šeptalo se o případech zavlečení eboli do průmyslových zemí. Přenosci nemoci prý pronikli i do evropského podsvětí. Světová zdravotnická organizace VHO nakonec veřejnost uklidnila. Epidemie je prý Karanténa přinesla své ovoce. Lidstvo se zase jednou vyhnulo vyhubení vlastní vinou. Vlastní vinou proto, že nemilosrdným mícením dešťového pralesa se obnažuje jedna vrstva po druhé, prastaré viry čekají jen na to, když skoncují s bezmocnými lidmi i zvířaty. Hruzostrašný virus Ebola má být jedním z těch spáčů, alespoň podle klasických představ. Mnozí smýšlejí méně ortodoxně. Tématem úspěšného filmu Smrtící epidemie podle bestselleru Hot Zone, žhavá zóna, je podobná epidemii, kde hlavní roli hrála biologická válka. Snímek publiku působivě ukázal, jak se vnitřek těla obětí této nemoci, určitého typu hemorhaginské krevní horečky, doslova rozpustí. Virus s právem obávané rodiny filovirů zasahuje imunitní systém podobně brutálně jako HIV. Nevykonává však svou vražednou práci po několika leté přípravné době, ale během několika týdnů. Filoviry ničí tělesnou tkáň, přičem s obrovskou agresivitou napadají všechny vnitřní orgány. K přenosu viru dochází vytékáním žlutého obsahu těla ze všech otvorů. Přitom virus způsobuje u oběti často prudký třas, respektive cukání, aby se jeho potomci mohli snáze rozptýlit co možná nejdále. Jedno postříkání stačí infikovat další oběť. Stejně jako HIV vstoupila rodina viru Ebola na světové jeviště zcela neočekávaně. V roce 1967 se jeden její zástupce objevil jako tzv. marburský virus právě ve městě tohoto jména, v německém Marburgu. A zároveň také ve Frankfurtu nad Mohanem a v Bělehradu. Pracovníci pokusných laboratoří zemřeli po kontaktu s krví nebo tělesnou tekutinou opic Ugandy již popsanou hororovou smrtí. Potom nastal klid. V roce 1976 se zabijácký virus vynořil v ještě agresivnější formě na řece Ebola v Zajru, přejmenovaném v roce 1997 na Demokratickou republiku Kongo a také v Súdánu. Díky nejradikálnějším izolačním opatřením, která byla proveditelná jen pro odlehlost místa infekce, se dalo zabránit jeho rozšíření. V roce 1986 onemocnili všechny pokusné opice v jedné výzkumné laboratoři v Restnu, nedaleko Washingtonu, variantou eboli zavlečenou do laboratoře z Filipín. Na rozdíl od dřívější varianty se podobně jako ve filmu Smrtící epidemie mohla přenášet vzduchem. Oproti filmu napadal tento virus ale pouze opice, takže jsme zase jednou měli štěstí. Přesto virus způsobil takové zděšení, že byly všechny opice usmrceny, laboratoř polita formaldehydem a zapečetěna. V případě epidemie, při níž by se nákaza mohla šířit vzduchem mezi lidmi, by však podle názoru odborníků takovéto opatření katastrofy nezabránila. V roce 1995 Ebola opět ožila v Zajiru, ale podařilo se jí zlikvidovat. Nicméně zpráva o jejím zničení některé odborníky neukonejšila. Apokalyptikové nejrůznějšího druhu, od bláznů až k naprosto seriózním odborníkům se obávají, že k řetězci dosud se objevivších sourozenců viru, začínajícímu o Marborské a pokračujícímu přes Zajerskou, Sudánskou a Restonskou ebolu zpět do Zajiru, by se mohly napojit další články. Dočkáme se snad varianty ze smrtelné epidemie, tisíckrát smrtelnější než HIV a navíc nekažlivé stejně jako nachlazení. Ebola obsahuje sedm proteinů, které určují vlastnosti viru. Struktura a funkce tří z těchto bílkoviných látek je v současné době oficiálně známá, u ostatních čtyř proteinů však výzkum ještě tak daleko nepostoupil. Nepatená změna snad jeden jediný jinak konfigurovaný protein může způsobit, že se křehká rovnováha zvrátí. V současné době nás odjatek, kdyby katovu práci vykonala ebola, dělí skutečnost, že vzduchem přenášené viry jsou smrtelné jen pro opice. Nás ohrožuje jenom přímý kontakt, jako je tomu u AIDS. Jakmile se tato konstelace zhroutí, pak náš spotěž pámbu. Situace podobná té již líčí katastrofický film 12 opic. Odborníkům vzhledem k hustotě obyvatelstva ve třetím světě a mobilitě obyvatel světa prvního nepřipadá zdaleka tak nereálná. Na stupnici nebezpečnosti virů je obyčejná Rýma na prvním stupni. HIV k všeobecnému překvapení pouze na stupni 2. Ebole však patří nejvyšší stupeň 4. Proti ní existuje jediný prostředek a tím je karanténa. Ta je ovšem v globální vesnici s populační explozí nemožná. Pokud je na teorii spiknutí třeba jen sebe menší zrnko pravdy, Existuje důvod k obavám. Stejně se ovšem ježí vlasy hrůzou, uvědomíme-li si, na jakých skutečnostech se tyto hororové vize zakládají. V podstatě jde o čistě mravně filozofickou otázku: zda totiž byl virus HIV udělán, anebo zda stále znovu se objevují různé varianty eboli, představují jenom morbidní text jak se zvláště vyhranění i racionalisté domnívají. Je tu AIDS, Ebola a pestrá směsice dalších lidstvu nebezpečných fenoménů, monumentálních rozměrů a je tu naše zřejmá neschopnost se s těmito fenomény akceptovatelným způsobem vypořádat. Tragické, ale pravdivé. Tím se bez děky opět vynožuje myšlenka na základní premisu Alternativy 3. Ať už je její scénář přitažený za vlasy nebo ne, ti, kdo dávají lidskému životu na zemi málo šancí a disponují potřebnými mocenskými prostředky i patřičným nedostatkem skrupulí, se před totálním krachem stihnou rozloučit. Odstěhují se někam jinam, kde přirozeně ve všem pohodlí vybudují novou společnost. Nemusí to být bezpodmínečně na Mars, ale snad do vesmírných měst, obrovských cylindrů, upevněných na Langrangeovi body ve sluneční soustavě, kde se vzájemně kompenzují gravitační síly. Koncepce se zrodila již v 60. letech. Dnes však je domyšlena i konstrukce, a pro další tisíc letí existuje pevný plán. Z těchto vesmírných měst by potom mohla být země pomocí viru zabijáků vyčištěna v zájmu nového způsobu jejího využití, domnívá se určitá frakce rešeršérů. Jiní věří, a tyto spekulace jsou známé, že takové programy na redukci obyvatelstva již běží, aby elita určená k vystěhování získala potřebný čas. Konec konců rozmnožování údajně rozumem nadaného homo sapiens sapiens pokračuje rychlíkovým tempem a přispívá vedle rověž ničím nebrzděného hospodářského růstu ke zničení ekosféry. Předpokládejme, že by temné mocnosti skutečně nastavily výhybky tímto směrem, Morové epidemie by řádily mezi těmi, kteří by se nemohli chránit existujícím utajovaným protiprostředkem, například rifeovým elektromagnetickým pulzováním. Potom by chyběl už jen spolehlivý, neselhávající filtr pro vyselektování těch, kteří jsou duševně a tělesně vhodní, co by příští generace vládců nového světa. Existují rešeršéři, kteří se domnívají, že tento chybějící kamínek do pucle již objevili. Ať vybírá Hugo. Podle četných pramenů pracuje řada státem financovaných vědeckých týmů na vývoji komplexních genových karet, na hodně kritizovaném projektu pro výzkum lidského genomu. Human Genome Project. Tedy Hugo. Jeho cílem není nic menšího ani většího, než kompletní zmapování genetického vybavení člověka, konkrétně určení sledu nukleoidů lidského DNA. K výstavbě veškerého pozemského života jsou vedle kyseliny fosforečné a cukru jménem deoxyribóza třeba ještě čtyři organické zásady adenin, Cytosin, guanin a timin, A, C, G, T jsou zkratky genetické abecedy dědičnosti, základní konstrukce genů. U každé živé bytosti se skládají do uzavřené řady do genu. Člověk má v buněčném jádru 46 chromozomů, bílkovinových mostů, na nich sedí v přesně definovaných místech jeho 100 000 genů. Každý z nich může obsahovat až milion písmen DNA. Cílem Hugo je dekódovat celý provazec kyseliny deoxyribonukleové DNA a v podstatě očíslovat k němu přiřazené sekvence vždy tří zásad. Tak by se dalo poznat, kde jsou na chromozomech uloženy všechny faktory ovlivňující život člověka, Délka života, výška, barva vlasů a očí, náchylnost k chorobám, inteligence, ostatní dispozice a naprogramované vlastnosti. To má být skutečně možné. Arci! Tohoto cíle má být dosaženo již brzy v prvním desetiletí třetího tisíciletí. Ještě před několika málo lety se genové mapy podobaly podivným mapám z antického starověku, ale vývoj jde rychle kupředu. Relativně brzy na nich nebudou už žádná bílá místa. Pozoruhodný výkon, pomyslíme li na to, že každá lidská buňka v sobě ukrývá sta tisíce genů, z nichž každý reprezentuje asi milion písmen, a člověk je poskládán asi ze 60 milionů buněk. 7. března 1986 poukázal nositel Nobelovy ceny Renato D'Ulbeko v jednom úvodníku časopisu Science na pokrok, který by byl možný, kdybychom jednou poznali kompletní pořadí DNA v lidském genomu. Vyzval USA k iniciování projektu, který by s ohledem na jeho podstatu a ducha byl srovnatelný s programem na dobytí vesmíru. Po mnoha výzvách z řad angažovaných vědců a četných konferencích bylo v roce 1987 schváleno 4,5 milionu dolarů z rozpočtu ministerstva energie na odstartování projektu HUGO. To byl jenom začátek. V září 1987 nařídil minister energetiky založení výzkumných center pro lidský genom u tří národních laboratoří, pod zprávou ministerstva, a to v obou laboratořích pro výzkum zbraní v Los Alamos, v Livermore a v laboratoři Lawrence Berkeley. První databanka pro dekódované genové texty byla zřízena před více než deseti lety na Univerzitě Georgetown ve Washingtonu. Začátkem 90. let má být zmapováno již asi 2000 genů. To by byla jen 2% z celkového počtu 100 000 genů v lidské buňce, ale tempo sekvencování stále roste. Podobné snahy prý existují i v Evropě a v azijských zemích. Autoři jako Jim Cade považují za pozoruhodné, že sídla amerických rešerší k problematice genomu je Cold Spring Harbor na Long Island v New Yorku. Tam, kde se v roce 1904 začalo s eugenickými výzkumy na zlepšení obyvatelstva, a to paralelně s Galtonovou laboratoří pro národní eugeniku na Univerzitě College v Londýně. Jak se lze dozvědět z bezelstně vypadajících pramenů, byly Spojené státy zřejmě prvním průmyslovým národem s přísnými eugenickými zákony a masovými sterilizacemi, a to od 19. století až do pozdního století 20. Ale již dost hrůzostrašností. Pokusme se raději vydestilovat z kysajícího nápoje faktů, dohadů a fikce něco jako nezaujaté rezime.